zasažen. Zapálili jsme ho. Průraz! Máme je. Střela neprorazila. Poškozený pás. Jeden z našich pásů je poškozen. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Přišli jsme o radistu. Dosah rádia je omezen. Zasáhli nám pás. Zasažen. Tvrdě jsme je zasáhli. Máme je. Poškodili jsme jejich pancíř. Zásah. Nepřítel zasažen. Dorazili jsme ho. Zasáhli. Máme je. Dorazili jsme ho. Našich pásů je poškozen.
zasáhli. Průraz. Nepřátelský tank zneškodněn.